Dobré ráno, dámy. Čeká vás závěrečný den. Poslední chvíle, kdy můžete Lukasovi odevzdat link, ale svá zdraví u Maťa. Která z vás je ta pravá? Ta, která si odnese poslední tulipán? Dneska to je krátké, chlapci, dneska to má len hodinu 20. Dobré ráno. Už som zabudol, kto tam vypadol naposledy. Já taky nesnáším. Kolik je hodin? Som zaď Pablo, ale radšej 8 nie. hodin, 10 minut. Tak to je dobré. Dobré ráno. Dobré ráno. Na zdravie. Na zdraví. Dík. To bylo poslední čištění zubů a už se velice těším domů. Poslali nás spát asi v 7 večer, Čiže tam takže vrátia. jsem nemohla Nečekaný dlouho návrat usnout, bývalé ale pak lásky. ve 12 jsem padla za vlast a brutální spink. Ano. Riden bude neskôr. Dobré ráno. Počkej. Mohu za vámi? Ano. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Jak tam jdete? Jak? No. Ty jo, nevím. Jak to Ještě nevíte? Budu řešit, jako kam budu. Někoho by nám semka mohli dovést, že? A nebo přijdou všechny holky. Že kdyby dojeli rodiče, bych byla radši, protože bych měla odvoz domů. Ale to se holky podle mě nestane. Asi ne. Asi jsme tady na to krátkou chvíli, aby to někoho napadlo. Noc byla super, konečně jsme se mohli trošku víc vyspat, ale už jsme hodně nervózní, protože už je ten poslední den, takže okolo jsme 11, samozřejmě teda okolo řešili, 11. Bol by si videl, že má pod 20, ale či už se nie? taky těšíme domů. Ako vzťah? Čo ti jebe? Vôbec. Len teraz ťažko povedať ty kokot, lebo niektoré môžu mať aj 18, 19 a môžu vypadať do piči na 30, lebo každý ich pomaly už kuruje. Chápeš? Takže keby je vek skrytý, že nemáš tušáka alebo niečo a máš pred sebou jakoby radu dievčat alebo niečo a povieš, táto sa mi páči, tak možno by mala po 20, čo ja viem. Tulipán od repera. Dobré ráno. Tak já vůbec nevím, na co mám chuť. Já taky. Dobrou chuť? Dobrou chuť. Co si myslíte, že dneska budeme dělat? Já doufám, že nic. Taky doufám, že nic. Nevím, by někdo nás mohl přijít namalovat, oblíct nás. Ano. To by bylo. Nebo bychom se mohli jít někam projít. Ale žádnou challenge jako skákání do vody, to už fakt v mém případě nehrozí. To už ne, jo? Ne. Už stačilo. To už tady bylo. Vydala maximum. Všichni úplně s takovou tou radí pozitivní energií odešli. A my jsme tady takový ty raní neptáčata. Neptáčata, no. Když jak se cítíte třeba poslední den. Jsi nervózní? Ne. A ty? Asi ne. A taky ne. Já se spíš těším na toho Lukase. Já si myslím, že až tady s náma zase bude, že nám přinese takovou jako jinou energii. Protože jsme fakt furt spolu prostě. A až jako nám zase bude věnovat a budeme se ho jako ptát a zajímat se o Čiže něco normálna z nich? nového a on... Absolútne žiadna. Mišo, ale 12-ročné vyzerajú inak ako 20-ročné, za to sa neschováš. Čo hovoríš na to, že Nestia má viac sabov ako ty, že mu gratulujem. To tie dve baganže ostali. Miško Adamík má krízy středního věku, tu brunetu by som vyjebal. se bude zajímat, že nám to dá takový zase jako pozitivní vibe. Když Velmi to víš, ducha včera plné jsi byla na zprávy, randíčku, byla si úplně sklesla a pak si přišla úplně omg, jakože úplně s jinou energií, protože se bavíš konečně s někým jiným. Takým jiným. Je. No a proč si myslíte, že my jsme takový ty tři vyvolený? Nebo jakoby čím si myslíte, že z toho nejvíc zaujali, nebo jakoby zůstali mu v hlavičce? Já si myslím, že my dvě tady jsme, protože jsme brunety. Promiň. No tak to mi ale nechutí, protože to aspoň není kvůli barvě vlasů. Já si myslím, že já k němu mám nejblíž věkově, že jo? Nebo tak ty jsi mu taky docela blízko věkově. Kolik tě, 23? Jo, takže bych To tak bude řekla, že to... 22.
Jako jedno. Jo, No, ale tak to jsme jo, podobně. je to podobný, ale myslím si, že to je takový, že to taky hraje dost velkou roli. víš, Myši, jako, že prečo prostě keď ti člověk pošlem taky- mímko na IG, tak si to ani neotvoríš? To preto, lebo mám 15 a nie som žena? Buď preto, alebo preto, že mám 35. trošku vyspělejší, že jo, než třeba 18 let, 19 letý holky. Možná proto si myslím, že i třeba jsme tady zrovna my, protože tady byly hodně mladé holky. A tam to taky samozřejmě pak jako o něčem jiném, že jo. Víme, ďakujem. Když si vzpomínáte třeba na sebe, když mám bylo 18, 19. Jo, tak asi to má nějakou pravdu. Ale kámo, u tebe bych chtěl prostě, abyste měli ještě nějaký čas, abyste si promluvili. Že ještě jsi neměl jakoby ten prostor. Víš, že jakože i kdyby teďka měl někdo mít nějaký prostor, tak bych chtěla, aby ho měla ty, aby ty si věděla, jak to je a zároveň on, Jo, víš. neviděl jsem. Já nevím, Je to proč dobré? tady jsem, proto jakou mám energii, auru a myslím si, že si rozumíme s Lukasem. Jakože já jsem bydlela s Tereskou. Čiže teraz vám z nich ľúbi to byla najviac, taky týchto, čo mega som videl super 3. holka, ale taky kytary chybí, protože ona byla fakt takový element, jakože byla strašná prdel s ní, takže určitě ona. Jakože fakt bych si přála, aby tady byla ona, v té finálové trojice. Co to tady máme? Co se nám to tu objevilo? Tulipánek od rapéra. Tak čti. Tak já vám to přečtu. Jo. Dobré ráno, tulipánky. Doufám, že si vychutnáváte vaši poslední snídani v mém rezortu. Času není na zbyt, využijte jej a poznejte vašeho vyvoleného Ja nechápem, že si dá proste jablkový džús miesto pomarančového. na maximum. Po snídani se odeberte do svých pokojů a připravte se na setkání ve společenské místnosti. Jarda vás jednu po druhé Ako on je vyzve. dobrý, ale to je sladké a kokot. Keď je pomarančový a s trochou citrónu alebo grepu, ty kokos. To by som si tak dal. S poklonou moderátor a majitel pozemku Andřej Bláha. Jednotlivě vyzvedne. Jednu po druhé, no. Já si myslím, že tady budeme spolu, ne? Či? Já si myslím, že se nepotkáme, jakoby. Vás jednu po druhé vyzvedne. No, Aha, takže každá zase s ním sama. To je zajímavé. v skutku zajímavé. Takže by byl fakt ranní ptáček, že by na 10. tady seděl na gaučíku už. Jemný A dík. nebo ještě nešel spát. No, to je ta horší varianta. No tak jo, tak se jdeme asi chystat, ne? Asi jo. Let's go! Cítím v kostech, že by to mohla být nějaká jako poznávací hra nebo něco takového, tak uvidíme. Myslím si, že budeme mít zase nějaký čas s Lukasem všechny, že možná tam budou nějaký třeba poznávací jako kartičky nebo něco, anebo prostě budeme jenom tak s ním klábosit. Asi bude jenom další čas s Lukasem, že si prostě dole sedneme a povykládáme si, jestli to teda fakt cítíme že... For real? Kokos, čo poznám tieto ich skurvené ťahy. Ma to čo si naučilo. Hashtag. Kokot. Tulipán od repera. Ty nějak srandu. Koukáš se. Já to nechápu. Já taky ne. Co tady děláš? Přijela jsem tě zkontrolovat. Ahoj. No, přijela jsem za tebou. Musím vědět, ne? Kde seš? S kým seš? Jak se máš? Vždyť bez sebe nejsme ani 5 minut a teď jsem bez tebe týden. Zdar. Kolik jste spávali? To je tady z roky, ne? Já jsem říkala, to mi dá do kina. A tak jsem si říkala, doufám, že neumřel. Co ten týden? Jo, dobrý to bylo, fajn to bylo. Počkej, až to všechno uvidíš, máme prostě dělat mě na všechny záběry, nekoukej, jo. Jinak mě vydědíš. No. Aha. Co? No a chlapec. Jo, je hezký. Je to Francouz, jsem ti to říkala. Mluvíte francouzsky. Francouz. Ne. A s holkama super, holky jsou super, ale už jsme tady jenom 3, nevím, jestli víš. No vím, právě. No, pardon. to vypadá, že si přivedeš domů žení. A je to dobrý? Jo. Jo, holky mi odešly. No tak to tak jako občas reality bývá. A jsem tady s Káťou, takže je to dobrý. No a jako... Jestli Seš platí, spokojená? podívej se na matku, jak bude vypadat dcera ve starším věku, tak pěkný hnus. Mike, můžeš prestať? To tak není, absolútne. Vtedy bol omnoho ťažší život, chápeš to? A sú akéby viac unavené a narobené.
Našla ses tam, kde jsi se hledala. No asi Nie, ten není to příští rok tak. na Love Island neodjedu. Zaplapá. Ako podoba nejaká, črty nejaké, dobre, ale to nemôžeš tak brať. První pozitivní věc. Tak co říkáš na to, že jsem ve finále? No, Čekala jsi to? Ne, Jsi nervózní? jsem, no. A co teda, jak se ti tady líbí? Jo, dobrý. Hezky To je se o box, nás že vždy starají, open, všichni bude jsou tady znovu na nás otvorený tento hodní. týždeň. Najíst nám dávali, pokoje máme nádherný, takže pohoda, ale už chci domů, chci se vyspinkat. Chceš jít domů? Jo, kdyby to bylo o den další, tak už to nevydržím. A co je fajn na něm? Co? No, já musím vědět, co je na něm fajn. Tak je takový jako, že když se s ním bavíš, tak je takový přirozený, že vědět, že když prostě odpovídá, tak to nevymýšlí, takže jako vypadá to, že je upřímnej, že vypadá to, že jako má nastavený dobře ty cíle v životě, prostě dělá tu hudbu, toho baví a to já mám ráda, víš, že mám ráda, když jako je někdo ambiciozní a tak. A víš, že jsi z Pipic. Ne, včera jsem byla u Vědmy a ptala jsem se, jestli se přestěhuji do Prahy a říkala, že teďka v následujících Ospravedlňujem sa měsících Guruovi, ne, ale za pak čo? už jo. A to vychází, že jo? Za čo sa mám ospravedlniť Guruovi? Vyrobil si mi problém. Povedal si, že mám o 15 rokov mladšiu priateľku. A teraz ma obviňuje, že že ti o nej klamem, že skade to máš, že ty si to nevymyslel, že prečo také hovorím. Ja ty si s nejakou novou, ty dement? Ja som nevedel, že kúka stream, ty kokot. Tebe jebe. Jo, jako. Tak bys ho chtěla vyhrát. To som nevedel. Musím využiť počúvať, chalani, aj keď niečo budete riešiť vždy, napíšte mi predtým, že rest, hlavne nehovor, že niekoho mám iného, alebo tak. Nech tu nejaký to preklep není. Jo, tyvo, já jsem kvůli němu vlezla jít do toho rybníka, byla jsem tam 3 minuty. Do rybníka, jo? Šmarja, pokud to máš. A sportuje? Jo, sportuje. Jo, To je proto důležité. No jasně, a vtipnej je trochu. Jo, je. Jo. Aha. Aha. Samozřejmě je to furt krátká doba a já už nechci úplně, víš, se jako napálit nebo to, ale z začátku tam byla spíš ta přitažlivost a teďka mám takový ten pocit, že ho jako chci víc poznat. Víš, jako, že my, kdyby z nás dala zase vedle se, tak my budeme prostě, jak, my jsme jako takový, že tě to nepřekvapí, že prostě fakt hezky jako pár. Jaký pocit máš, když tam vedle něj stojíš? Jakože my si máme furt jakoby nějakým způsobem o čem povídat a nepovídáme si, jakoby povídáme si jako o nás. A já jsem taková od rány, takže vždycky jakoby něčím to a pak a to, ale za nás hrozně mluví jako naše oči, no. Že Takže to. nemusíte mluvit, stačí se Teraz na všetky sebe frajerky zakážu frajerom ťa pozerať. Počúvaj, tu nikto nemá frajerky z vás. Ak hej, tak chudák babi, lebo títo debili. Čiže tu má z vás frajerku alebo frajera? Úprimne. Ty máš snúbenicu, kokotko? Ne, no. Ale teraz si na záchode a píšeš na telefóne, ty priebany. Ty si moje láska, píčo. Počúvaj, že my sme nahradili slovo píčo, aby sme nenadávali, na číčo. Aby tu bolo menej vulgarizmov, tak sa snažíme akoby pretransformovať slovník, ktorý je dosť podobný, že v zápale ani nepočuješ rozdiel, že to znie takmer rovnako, ale nie je to nadávka. Takže píčo je číčo. Kokot je Radek. Ten kluk. Dobrý. Byli jsme včera na randičku, hráli jsme golf a bylo to příjemný. Řekla jsem mu, že to, co mu vzkazoval táta, že musí na stůl položit 250 Jo, z začátku jsem byla trošku nervózní, ale pak už jsem se začala chovat normálně, na to si zvykneš. A jak to teda s ním vypadá, je sympatické, nebo? Jo, je hodnej hrozně, Jo. nebo na nás tady byl hrozně hodnej. Normální kluk, zatím. Gentleman. Jo, hodně. Jo. Jak jako gentleman. Tak ve všem jako chová se hezky, jako. Jo. Holkám. Že Jo. na těch Tak, no, co dáme slabučky, tak ja ho len prebíjam. Ne, ale tak to je takový to, jako, že je potetovaný hodně. Rodiče. Jo, jak Jo, má rád jo, rodiče? Jak no. má rád rodiče? No, má strašně hezký vztah s mamkou. A on má mamku má z Francie a táta je Čech. Tím Lukasem je to jako těžký, protože přesně já už chci jako mít
Víš, že nechci sama vstoupit do něčeho, já jsem to i říkala, že ve chvíli, kdy to prostě nebudu cítit, tak do něčeho nepůjdu, protože prostě pro mě je pak těžký se z toho hrozně dostávat. Tak já vím u tebe, že kdyby to tam nebylo, tak bys mu to asi řekla na rovinu. No a že jako Red je flag, tam red strašně flag. taková ta zajímavost to prozkoumávat, víš, jakože, víš, jaká já jsem, jako já dokážu i žádlit, ale že si neumím představit anebo nasnít nějak. Čo tam je red flag nechápavý? No dávaj. Rozvedieme to. Tejto mamka vyzerá jak bielý Henry. Že má dobré vzťahy s maminou. To je red flag. Až moc. Tebe jebe. To hovoríš ty, alebo tvoja frajerka. Teda snúbenica, pardon. Lebo jak si dospelý chalan a zle sa chováš, alebo máš zlé vzťahy so svojou mamou, ty, to je o čom? Čo ti jebe? Jak sa môžeš ku svojim chovať zle, alebo mať zlý k ním vzťah? Ako môžeš za to, keď je alkoholička, alebo ja neviem, jaká proste niečo, vieš, na piču, ale v opačnom prípade, ak je dobrá, majú dobrý vzťah medzi sebou, tak to nemôže byť negatív. V žiadnom vesmíre, jak to dvaja myslia vážne. Čo je za kokotinu? Situace, ve kterých bych se mohla objevit a jak bych na ně reagovala. Má kolem sebe jako dost holek a tak. Ale to už je potom o důvěře. Jo, no to se musí ale budovat, že? To nemusí být raper. Ale chill, veď normálny vzťah, ale nie, že je veľmi, veľmi dobrý vzťah. Rage quiz, ja tvoj gitnutý sab, ďakujem veľmi pekný kamarád, díkes. Prískyr, krásný. Bude to řidič nákladáku a bude 3 týdny v měsíci pryč a budeš mu taky muset věřit. Všimla jsi, že tady je ten rybník? Jo. Tak jsme hráli takovou hru a pak se jako na čas a Mal by si řekli kúpiť nám, že se OnlyFans? budou Neodolám? Môj kub. odečítat minuty, když vlezeš do té vody. Tam všechny ty holky vlezly, kromě mě. Proč tam nevlezla? Proč bych tam měla lézt? To smrdí jak psanky a je to studený. Teď je zima. Ty bys tam vlezla. Nie, my si neodlúži, že len sa o tom bavíme, chápeš, normálne. Že podľa Nešla mňa to jsem je tam, ale stejně skôr jsem pozitívum ako nevypadla. negatívum. Vyřadila jsem si tímto Ja či mám OnlyFans? nejlepší Mám, ale kamarád. nepamätám si ten názov. Niekto ma tam registroval. Dal tam fotku moju. Tady. No vidíš to. Dobré ránko. Dobré ráno. Omlouvám se, že vás vyrušuji. Ahoj. Peči. Dobrý den. Dobrý den. Lukas. Dana Hromasová, já jsem maminka. Dobře. Aha. Oni nejdřív nechtěli věřit, protože když mi včera zatelefonovali, tak jsem se představila jako Hromasová a v telefonu řekli, aha, to je omyl, my voláme od Kačky Kobrový. Aha. Jo, takže já mám druhého manžela, ten se jmenuje Hromas, ale tatínek je Kobr. Tatínek je kobr? Čo je A kobr? tatínek tady není, jo, dneska. Tatínek není, tatínek s maminkou se... Nevím moc Čo je Kobr? tam to byla taky divočejší. Tam to bylo Jo. divočejší. Blbý vztah, říkáte mezi vás. No, v podstatě Kačka má ještě bratra 30letýho, Davida, a ten první manžel byl fotbalista. Okay. Takže ten fotbal a peníze ho trošku zkazily, takže já jsem pak vlastně Kačku od jejich 8 měsíců vychovávala sama. Davidovi už bylo nějakých 6, a takže Kačka byla takový zlatíčko, no. Takže jste jakoby nejlepší kámošky. No to bych řekla, že jo. Dekority, ďakujem. Jo. To je hezký. Máme ještě jednu 14letou a řekla bych, že jsou všichni, jako ty sourozenci, tak jako dři, jako pohromadě. A Kačka je jako jí zlatíčko. Yes. No, To se hezky poslouchá. no tak taky má za sebou něco, že jo, Huf samozřejmě, že posiela jo. 5 éčiek dono. Ty kokotko. Mám 29. Mám dceru. Kluka 16. Holka 13. Jsem vyženil. Jsem s přítelkyní 11 let. Koupil jsem byt 4+1, cca 10 let. Naspět. 330 000. 13 200 euro. Tak teď mluv ty kokotko. Chceš loket z otočky na solár? Ja som nepochopil tej správy. O čom... Čo to má byť? To si na čo reagoval ako? Ja to nechápem. Kluka 16, holka 13 sem vyženil. Čo to kokot vôbec znamená? Čo znamená, že niečo vyženil?
Čo ty, Krisa, vypisuješ? Počkaj, čo? Myslíš, že by... Čo tam bolo, kokot? Že mám podobné IQ s tou babou nějakou tam? Jo, ale řekla bych, že je hodná. Takový drahoušek to je. Drahoušek? Aha. Já to z ní vycvičuju taky. Jo, My jsme si stihli trošičku poznat. Ještě neúplně, ale z toho, co jsem vycvičil. Jaj, že on si napichol milvku, která mala už staršie deti. Aha. Koľko má rokov ona? Tak je kačka velmi zajímavá slečna. Velmi hodná, příjemná a chytrá. No, chytrá je. Tak co, jak se máme? No já dobře. Tady po tom, co jsem se dověděla, že se koupala, topila, jezdila na koni. Jaj, táto, že má IQ jak ja, za to, že dělala Bodvaru, že tam dala 45. Ježíš. Vy ste také krysy, počúvaj. Koni, to je nadlidský výkon u ní. No tak jako asi spokojený. Ja som vedel všetky odpovede na všetky otázky. A oni sú Češky, ja som Slovák. Řekla si moment. To znamená, že som top 0,1% minimálně v této show. Že jste nejlepší kamarádky. To je pravda. Ona ví o mě úplně všechno a já vím o ní taky úplně všechno a beru to jako úplně normálně. To, že mi to řekne, jsem ráda. Nemusíme to víc třeba rozebírat, když nechce, ale jsem ráda, že to ví. Já jsem rád, že máte takový vztah, to je důležitý. Hlavně když jsem slyšel, že taťka moc svůj práce nedělal, že jo, takže... A ono zase je dobrý hrát si roli mámy, táty, jako je to fajn, je to těžký, ale proto máme asi ten vztah, jaký máme. Já bych za ní dýchala, ona za mě si myslím, že taky. Tak jste silná žena, určitě věřím, když jste takhle tyhle ty dvě Silná roli. žena, prostě normální, jenom jsem běžela životem a chtěla jsem vychovat 2 slušné děti a bylo to pro mě prioritou a myslím, že se mi to povedlo a to je to, co mi k životu stačí. Já musím vaši dceru pochválit, máte skvělou dceru. To jsem to stávný. Tak jak se máte? Výborně. Ty ale sa ináč nepodobajú, Vaši že? dcera se má taky dobře? Ale že vůbec. Říkala. Jaký máte vztah spolu, teda v rodině? Největší, nebo jste jako kamarádky, nebo... No je spíš taková tajnostkářka. Jako hodně mě Jako řekne, ale o tak... klukách s tebou No, nemluvím, o klukách se mnou Tieto nemluvím. sa podobajú. ale jinak Dosť. ovšem. Ale henče by sa nepodobali vôbec. Takže nevíte, co si líbí vaší dceře? No to teda vím. Je. No, to vím. Jaká byla kačka, když byla mladší, malinká? Jaká byla? Je. Takový jako popleta, ale hrozně jako hodná. No, Popleta? že mě vždycky ty kamarádky nejlepší, tak mi vždycky říkali, že ty moje děti mě nezlobějí, protože to máme takový jako těžký. A párkrát jsem se třeba setkala i s někým, kdo třeba na kačenu byl ošklivý a čekala jsem, že si přijde a že si postěžuje. Kdo A z ona těch to tak mamek jako by si držela chtěl v sobě, chodit? že mě nechtěla úplně komplikovat život a většinou jsem tak říkám, kači, mě říkali a ona aha, že si to jako ani jako neuvědomovala. Ale byla fakt takový jako drahoušek to bylo. No. Teď se třeba zeptám, já mám To je jestli to, čo má najviac když na jezdíte účte. na koncerty Jediná a tak, správná třeba odpověď. v té klárce třeba může hlodat, jako lehká žárlivost, jste schopný to třeba vysvětlit? Schopný určitě to vysvětlit a hlavně spíš ani by se to tam nestalo, protože já jdu, to, co dělám, beru hodně profesionální. Myslím si, že kdyby mě Klára viděla při mým výkonu, Nafajčený? by hned Jo. pochopila, jak to beru. Není jak to mám. nafajčený? A že by tam nebylo ani důvod o mě pochybovat v tomhle. Jo. A vy třeba jste ochoten 100% jako je, se že? tolerovat třeba, že když vy budete na koncertu, Že kouká na jiný chlapy? To je halu, že sa dokáže rozprávať s niekým nafajčený. Čo ti jebe? To keby som v jeho koži a kamaráde si tam strúnem jointa predtým, tak ti hovorím, ty kokot. Tam by mali zážitok ako kokot zo mňa. Bych tam bol normálne zase uknísaný v tranze. no to se koukat může, ale to tím By ma tam končí. točilo jako, normálne. To jsem nemůžu. Dobře? Jsme to řešili už na koni a musela by být Mne by sa namotal, že som není došťaný alebo niečo. No takhle, já to myslím spíš tak jako, že když vy nebudete, že budete třeba na koncertu, Klárka tam s váma zrovna nebude, jestli bude moc třeba s holkama jít někam, byl byste schopný ji prostě pustit. jo? Já čistá svoboda Jasně. a hlavně já ty nejlíp v její kůži,
bude moct dávat i sílu mě potom, že jo? Takže určitě omezování u mě neexistuje, protože taky bych nechtěl být omezován ničem. Myslím si, že podle toho, jak si vyvíjí ten vztah, tak nějaký ten respekt tam musí být a na tomhle jako je všechno postavený, že jo? Co si myslíte, co si dopřejete pro vaši dceru? Co byste jí dopřála jako Jemu kluka hodně. nebo chlapa do života? Do života, tak jakože já se do toho tak míchat nebudu, ale tak hlavně, aby byl hodnej na ní. Aby s ním byla spokojená, aby se měli rádi. Takže Měj sa do takej podobnejšieho prihlásiť, podľa mňa, aby si mal úspech. Pak už je to vlastně Obávám všechno se, že na nie. ní. Maruška má furt úsměv na tváři, takže mám pocit, že stačí, když udělám nějakou třeba blbost s randičkou, ona se usměje a hned má lepší energii, lepší vibe. A nebo vytahuje důležitou kartu na mě. A jsem myslela, že jsem tady důležitá, že se tvářím důležitě. Jo, to dělá i doma na nás. A to je hezký, že jo? To je Tulipán pro retarda. Rade, keď už, tak od retarda. takový trošku, mě to baví. Je taková Ale bohužiaľ, dominance prvý deň by boli vyhodené všetky. na ty chlapy. To Dělá ne. i tátovi, ano. A když už se bavíme o taťkovi, co to máte v rodině normální, že se musí vytahovat 200 pade, aby vaše dcera mohla jít na rande? Na rande ne. To špatný vysí. A celkově jakože do vztahu, jakože za 200 pade, jo? Myši, chceš sap, nebo ne? Řekni si. Řekněte mi Chcem. nějaké story z dětství, asi to nejvtipnější, nebo takový to nejlepší, na čem si vzpomínáte. Ježišmarja, si můžu, ale... Já vím, co chceš říct. Můžu? Můžu? Jo. Jsme tady jenom 3. My jsme, když jsme byli ještě v paneláku v Železném Brodě, tak jsme tam měli takový sousedy z takový slabší sociální rodiny. Kačka tomu chlapci slíbila, on ji tvrdil, že jí dá 1 000 000, když se svlíkne. Chodila do 1. třídy. A když nám to řekla, tak jsem se ptala, já říkám, a fakt se slíkla? Ona říká, jo, on mi slíbil 1 000 000. Čo ti A to bylo jebe? asi, když jí pak bylo asi, já nevím, chodila do první třídy. A Šikovná, ale to šla si po a ten milion. vždycky, když potkáme Pepu, tak říkám, prostě Pepo, nezmiňuj to tady tam já říkám, jméno. Pepo, dlužíš 1 000 000. Jo, vlastně ještě jsme pekli, pochlup se, jak ti chutnalo. Fú, no. Nebo měli jsme něco vařit a skouzádat. Pekla mi banana cake. Tak ten jde. Bylo to banger, no. Taky jsem to vyhrála. Banana bread. Vždycky, Dlouho když nemám, nám to jsem odchází dal tiež. banány, tak jako prosím Klárku, ať A to tam udělá. to tam udělá, pošle. protože to je jako top, no. To je pravda. Vařit umí, když teda jako ve vaší době nevím, jestli byste si jako vařili, Má ale rád Itálii. Jo. Takže těstoviny. A já těstoviny. vařím. Tak je to dobrý. Já žiju sám od mých 17, takže mám všechny základy, jakoby už, no. To je dobrý. Umí vařit, prát, uklízet, ale Jo. to je pozitivní. Jak si myslíte, že by si na mě tvářil taťka? A myslím si, že by tě přijal do rodiny. Jo. Jakože on je takto v pohodě. No, tak to jo. Čilář. Francouze by vám nevadilo do rodiny, jo? Ne. Jak by to hezky maminka řekla, ne. Zajímá vás něco o mě, nebo kdyby náhodou bych měl končit s vaší dcerou, tak chtěla bys si něco vědět předtím? Výmer, ďakujem. Já nevím, asi tě nebudu zpovídat. Necháváte to na náš osud, Přesně tak. naše rozhodnutí. Jasný, nechám to na vás a Hlavně, že je šťastná dcera. Takhle to je. jo, tak to musí být. Inak, dal som ťa mojim kamoškám na výške hodnotiť ťa od 1 do 10 a dali ti takých 5. Ale keď som povedal, že si Dubinský milionár, tak ti dali 8 názor. To toľko spraví bodov? 3 body za peniaze? Ty koko, dobré. Not bad, kamaráde, to je nadpriemer. To je jasný, to je jasný. Tak To je děkuji, jeba. že jste se mnou sdíleli tyto všechny příběhy. Já vás musím opustit. Ale opatrne, lebo budeme mať ego jak krava. Jo. Taky jsem vás ráda Mějte si poznala. pěkně. Vy taky. Kači, ahoj. Ahoj. A my se ještě uvidíme. Mějte se. Mějte se. Mějte se. Na fotkách vypadal takový jako gaunerovitě a takhle vypadal příjemně. Jo, že já jsem to říkala. Aha, takže hezký. Hezký. No, Hezký hezký. připadáš. Tak Milé. má rodinu, tak to je důležitý. I hodně sourozenců, tak to je jaký hezký. Tak tohle bychom se jednou sešli, bychom museli roztáhnout stůl v kuchyni. Takový hezký. Aha, hezký. Já bych řekla, že je takový příjemný. No, tak přála bych ti to. Jestli si to přeješ taky. Jo, to víš, jo. Jo, Já přeješ. jsem maminku.
A bylo to, vůbec jsem to nečekala. Jakože mě ani nezmátla ta páska přes ty oči, ale byla jsem z toho fakt jako v šoku a byla jsem strašně milé překvapená, protože už když jsem tam šla, tak jsem byla nervózní. A když jsem ji viděla, tak to ze mě úplně opadlo. Tak na kačku jsem se těšila hodně, protože samozřejmě jsem o ní skoro celý týden nic nevěděla, že jo. Takže jsme se trochu báli jako všichni. Bylo to hrozně hezký. Jakože to fakt, my jsme se o tom dneska už bavili s holkama, že by to tak mohlo být, ale fakt jsme jako nečekali, že by se to tady stalo po těch pár dnech. Takže já jsem z toho jako fakt byla překvapená, zatím asi nejhezčí věc, co se tady stala. Já vás nechám, slečně, už musím poběžet, tak si vidíme potom. Já jsem vás poznal. Tak zatím, Mějte taky. se. Tak co na něj říkáš? Tak jako, je pěkný. Sympatiák. Sympatiák, on je hrozně milonkej. Teď viděl nás 2 diliny. Řekne si, ty vole. Teče. 2 diliny? A líbil se jí vzhledově a to ona mi docela se směje za můj typ mužů. Takže jestli je spokojená se vzhledem, tak asi dobrý. To len vieme, mám ho tu hore. Jako na ten první pohled opravdu jako příjemný. Jako dokázala bych si ho představit vedle Marušky. Já myslím, že dobrý. Jakože podle mě tam byla taková hustá atmosféra, jakože nervozita, ale smáli jsme se. Mamka je čilařka, vtipečky. Já myslím, že pohoda. No, tak co na Lukase říkáš, mami? Myslím si, že Martine, ďakujem. Není to žádný jako namyšlený frér, který by si tady prostě sedl, jakože, ale já jsem tady. To se mi na něm líbí, nemůžu ho víc soudit, neznám ho z toho, co řek, tak jako je normální. Myslím si, že v sobě pasujete, máte si co říct, koukala jsem, jak jste si koukali do očí, to se mi jako neušlo. Já si myslím, že fajn, já víc ti k tomu říct nemůžu, ty to víš, já to říkám zkráceně, prostě já nemám ráda takový ty vomáčky, je boží, prostě asi jako, hele to, ne, prostě, jestli to tam máš, tak já ti to schvaluju. Fajne. Jo. Lukasi, máš se na co těšit. To bude toho, čo? Viděla jsem maminku. To bylo fakt kouzelný. Jakože nečekala jsem to. No, brečela jsem jako cip, protože moje mamka je fakt pro mě všechno a... Dej mama, vraj. Úplně zase ze mě úplně všechno spadlo a jsem zase úplně namotivovaná, jakože určitě to byl fakt super krok. Moja kámoška ti dala 7. Keď som povedal, že máš peniaze, tak 9. Ale keď som povedal, že si lestíš lítka, stiahla na 4. Udělat. Klárka září. To je vystihuje celou Klárku. Tak je to maminka, takže ta je opatrná, samozřejmě určitě bude mít nějaké předsudky. Já jsem měla strach, aby to nebyl takový ten namachrovaný, co přijde. Hele, jsem tady, jako jsem známý, všichni si sedíte na zadky. Ne, působí na mě dojmem zatím z toho prvotního, že bude šikovnej, bude i hodnej, ví, co od života chce tím, že je od 17 sám. Tak asi ví, co život odnáší, není to takový to děcko, o který se jako starají všichni. Jsem fakt ráda, že tady je a něco to nastíní určitě i Lukasovi, takže jsem za to ráda, že se tady... Som teda koho si vybere. Podľa mňa nevybere žiadnu z nich. Kde je zvuk? Cháň, to je The Mac produkcia, 355 000 odberateľov. Hádam ste si nemysleli, že to pôjde normálne. Tulipán od repera. Myslela jsem si, že už obřad nebude. Měla jsem za to, že to bude jako finální trojka, takže jsem byla docela překvapená. To by som vybral, ja by som im dal s čas tam Bohom byl na všetkým všech trom. stranách, takže teď už to bude prostě buď a nebo. Z obřadu určitě strach mám. Už jsem fakt došla v dlouhou náročnou cestu a byla bych vážně nerada, kdybych ten tulipánek nedostala. Co by si dal? Dáme. S Bohem. Vítám vás opět na mém nádvoří. Nehraje formu. Když jsme se tu setkali poprvé, Jak ako nehraje formu, že ti normálne sa ma spýtal, tak som mu normálne povedal, čo by sa stalo. Čo ti jebe? bylo vás 10. Čo je tam, počúvaj, 2 sa mi nelúbia, že absolútne. Táto vypadá dobre, si myslím, ale Bodvaru 45 stupňov a Tour de France je v Španielsku. Počúvaj, to musí byť ako celok, rozumieš?
musí celok to pôsobiť nejako. Teď tu stojíte Náročný jako si. 3 citrónky. To sú základy Ale prežitia bohužel. normálne. Mám pro vás i kyselou zprávu. Pod mým Dík za kabátem sabí, chalani, se ďakujem. skrývají poslední 2 tulipány. To znamená, že Lukas musí opět udělat velmi důležité rozhodnutí. Vyřadit jednu z vás těsně před branami velkolepého finále. Proto prosím, přivítejme Lukase. Ja som zvedavý, keď máš také nároky na ženy, že akú jebu si nájdeš, či nás odjebe. Prvá vec. Prvá vec je to, že prečo by ste to mali vedieť, keby sa také niečo stane. To akože nechápem, odkiaľ si zobral, že ju bude mať jak prívesok do piči alebo niečo. Druhá vec je to, že prečo to bereš ako, že takéto nároky? Jak ako takéto nároky? Čo je na tom náročné, aby sa ti žena páčila, aby nepovedala, že voda sa varí na 45 stupňov? To je akože nárok? Do piče? Skipinov 7 mesiacov, Trňák 14, Alterman 27, Alterman 27, prečo vyskúšal dvakrát? Prečo sa pýtam sám seba? Počkaj, čo som sa normálne... Prečo to vyskúšal dvakrát, ale fakt mi to vyskúšal dvakrát. Sledujte to. Čo to je za pičovinu? Chápeš? Skipino díkes. 3-krát Alterman. Ty si to bugol. Ahoj, Lukasi. Ahoj, Ondro. Nevím, zda jsi viděl to, co se Mne sa skrývá nikto pod mým nelúbi. kabátem. To vieš odkiaľ. Do piče. Ale ukážu ti to. Samozřejmě nejde o tento drahý kabát, ale o tyto tulipány. Ty se budeš muset rozhodnout, které zdám je získají. Počkaj, koľko ich tam má tých tulipánov? Lukasi. Je Koľko tam má tých to tulipánov? jedno z nejvíce těžkých, složitých Dva až do a nervy finále. drásajících rozhodnutí Takže ešte jednu našich nedelu životů. budeme mať čo kúkať. I takové otázky si občas člověk musí položit a najít ve svém srdci jasnou odpověď. Proto tě žádám, vem si jeden z tulipánů a vyber tu, která se jako první dostane do velkolepého finále. Děkuji, Ondro. Děkuji, Ondro. Ještě než se k tomu samozřejmě dostaneme, musím říct menší příběh o svém kabátu. Ten jsem totiž ušil ze zvířete, jenž jsem ulovil na svém pozemku vlastníma rukama. To vás samozřejmě nemůže překvapit. To, co vás ale může překvapit, je to, že tento kabát mi trvalo vyrobit 4 minuty a 20 vteřin. Lukasi, omlouvám se za přerušení. V pořádku. Teď nastal ten čas. Jako první bych poprosil Kláru. Klárko, s maminkou byla srandička. Máš hrozně příjemnou mámu. Je v ní vidět, že, jak řekla, se starala o tebe hodně celý život. Naše konekce tam je nějaká. Dneska nás čeká náš poslední date, poslední den, tak schválně co z toho bude. Nějakým způsobem bych byla sobecká, kdybych řekla, anebo bych lhala, kdybych řekla, že jsem to nečekala. Takže trošičku mi tam v mozečku něco tak říkalo, že ho mám v kapse. No, tak jsem mega šťastná, že mám svůj tulipáneček. Už jsem Že si je mám tady ho tak v trošku kapse, jo? patentovala.
A hrozně se těším. Hrozně se těším na rande a že s Lukasem budu mít zase o něco víc času se s ním jako seznámit, poznat a tak. Lukasi, je mi jasné, že nejsem tvá vysněná osoba, které se chceš dostat pod kabát. Ale musíš znovu, protože se pod ním nachází poslední tulipán. Děkuji. Jaká hudba, filmová. Je to tak, dámy. Kiko, ďakujem. Stojíte tu dvě, už ne jako 3 citronky, ale pouze 2. Kyselá zpráva je přímo před vámi. Samozřejmě, pouze pro jednu z vás. Ta druhá z vás se dostane do velkolepého finále, kde se rozhodne, kdo získá ten poslední tulipán od repera. Dámy, já vás poprosím, přistupte blíže. Lukasi, předávám ti slovo. Je to napínavé, začínám sa potiť. Tento tulipán přidávám jedné osobě, s kým jsem si za tu dobu, co jsme tady, víc přiblížil. Jsem měl hodně velký čas spolu. Měli jsme víckrát čas poznat, vědět víc o sobě. S Káčou neřekl bych, že tolik. Táhlo mi to k jedné slečně víc a ta slečna je Kači. Měla jsem z toho radost, ale zároveň s Klárkou jsme podle mě si tady jako utvořili hezký vztah. Takže i kdybych vlastně dneska skončila na tom druhém místě, tak budu ráda za ní. Jo, překvapilo mě to. Ale vlastně jako milé, protože jsem tady já místo ní. Maruško, moc fajn mi bylo s tebou. Rád jsem tě poznal. Myslím si, že sranda byla. A proto jsem tě hodně spíš vnímal, že bych tě mohl mít jako spíš kamarádku. A že by nás to táhalo tady tím směrem spíš. Doufám, že jsi to užila, doufám, že se zabavila a moc rád jsem si poznal i s tvojí maminkou a doufám, že budeš šťastná a že najdeš, co chceš v životě. Když tak, kdyby tě někdo zlobil, zavolej mi, vyřešíme to hned. Děkuji. Som smutný, vypni to do píči, to sa nemalo stať. Preboha. Maruško, váš čas nadešel. Teď máte prostor se naposledy rozloučit s děvčaty a říct svá poslední slova na mém rezortu. Holky, poperte se. Ne, já vám děkuju, že jsem tady s váma mohla být, jak jsme se bavili teďka v posledních dnech, že to bylo příjemný. A užijte si to, užijte si poslední momenty, užijte si randíčka a všetci, čo pak pište, jak to dopadlo a buďte šťastný. A já chci ještě poděkovat produkci za to, jak jste se ke mně chovali, že jste mi vždycky vyhověli. Jste hodní zlatí lidi, děkuju vám, byla to jízda. Děvčata, přišel čas na poslední obejmutí. Tu Marušku vydzigám já. Poslední 4 minuty a 20 vteřin. O 21:30 ukáž na kick streamera nějakého, rádoby. Ver mi, že ty ju akože nevytasáš. Nevím, co by mě mělo mrzet. Zažila jsem tady skoro to stejné, co holky, jako byla jsem tady až do konce, moc jsem si to tady užila. Řadím to k mému do top 3 nejlepších zážitků mého života. Tykos dost? Top 3? Jsem šťastná. Lidi, doufám, že jsem vás tady bavila, že jste mi od začátku fandili. Bohužel jsem se nedostala až do top 2, aby to bylo ještě napínavější. Resident bude až po Watch Party. Watch Party máme ještě asi 3 videa, alebo koľko ich chceme kúkať. Máme tu, ako isto pozrieme Petra asi, alebo možno necháme na zatra, uvidíme. Jak umírá hviezda, to je dobré videa máme, chápeš to? Za oponou virality, Meliško Etela, Jak umírá hviezda, Jirka vysvětluje věci, Peter a plus toto. Ale myslím si, že takže nevím. Jsem tady byla dlouho, byla to dlouhá cesta. Ale mal by být dneska Resident Evil. Ale dneska skončila. Maruško, abych vaše trápení... Mal by si koupit OnlyFans Sophie Rain.
Fuj, tebe jebe. Toto sa ti ľúbi? Tak teba preplo, kamarát. Ulehčil. Krák, A ďakujem. aby vaše srdce nekleslo. Postaral jsem se o svůj vlastní osobní odvoz. Ukáž, ne? Obrázky. Markus, 24 mesiacov rýsal. Ďakujem veľmi pekne. Doufám, že ho oceníte a krát budete 16, nadšená. ďakujem. Teď se prosím odeberte na svůj pokoj a opusťte můj rezort. Ahoj, Maruško. Maruška je totiž zdaleka a proto jsem se postaral o to, aby její cesta netrvala déle nežli 4 minuty a 20 vteřin. Tak sa podrž, tá hou si zarobila 50 mega za rok z OnlyFans. To je síce pekné, ale je mladá baba a za 10 rokov, keď to bude akože už rizikové pre ňu, alebo za 15, tak je to nepomôže v ničom, rozumieš? Lebo si nebude vedieť nájsť normálneho chalana. A čo potom? Čo potom? Čo bude sama? Cesta tady končí. Čas je neúprosný. Zabalím si svých pár švestek a mířím do Brna. Jsem zvědavá na svůj speciální odvoz, který Tá si nájde Ondřej, normálneho chalana za 5 minút? majitel Myslíš? tohoto rezortu, zařídil vlastníma rukama. Ale ako 50 mega je akože pohoda. Koľko má rokov ona? Počkaj. Rain? Age. 21 rokov a zarobila 50 mega? Čo ti jebe? Za rok? Koľko je priemerná mzda na Slovensku? 1500 v hrubom? To sa dá vôbec vyrátať, za koľko by sme to zarobili, keby ako... Čo ti jebe? Fuj, no mi na piču ostalo. Tebe jebe. Čo sa nedá ani zarobiť, chápeš to? Jako ty za minút, chalani. To je, ty chápeš, že keď sa to niekomu darí z vás alebo niečo, tak dajme tomu, že alebo to je jedno, ja ti neviem ani popísať, ty, aký je hentol odskok 50 mega. To je totálny odskok od všetkého. 2500 rokov? 50 mega si nevidela ani ty ešte, ne? V eurách, čo ti zajebalo. Ako ja zarobím dobre, ale vieš, dáš si svoju výplatu krát niekoľko a máš moju, dajme tomu, vieš, ale tento 50 mega, čo ti jebe, 50 mega euro, to zabudni. Ty číčo. Co si myslíš, že by to mohlo být? No, tak to bude Ferrari? nějaký Nebude to Ferrari. private jet. Private jet? Potreboval by si pracovať 33 000 mesiacov. No tak keď si tak zoberieš takto, tak to je v pohode. To nie je také zlé. Nie? 33 000 mesiacov? To sa dá. Pomýlil som sa over 101 million in total gross earnings on the platform. Čo ti jebe, takže 101 mega? Ty kokot. To je halus, to už sú akože... A to, počkaj, ona je akože...
Lebo je aj rozdiel, že čo robíš asi, vieš? Že či si tam, máš tam sex vždy s niekým iným, alebo máš tam svojho priateľa, alebo si tam sama, si tam vyzlečená, si tam oblečená, vieš, tam sú akože rozdiely. Ona ani nemá sex scény? Tak to nebudeme také zlé. Vieš, pokiaľ sa niekomu ľúbi a tak, a očividne asi hej, keď toľko zarába, tak pokiaľ nerobíš erotiku, vyloženie ty kokos, niečo, tak budíš. Tu na Instagrame je toho viac ty kokot polovyzlečeného, jak chápeš. A tam to nie je nic poplatnené. To já nevím, jak tady by mohl private jet, ale dobře. Jakože celou dobu se tady dělám prdel z toho, že pro mě přiletí helikoptéra. To je jedno, stále si zarába tým, že sa fotí jak kurva. To možno aj tvoja frajerka a nemá z toho nič. Ale žádnou nevidím. Slyším nějaké divné zvuky celou dobu. Co chodíme? To nemalo byť ofenzívne, ale to malo byť také, že pokiaľ tam nie je vyzlečená alebo niečo a fotí sa má to spoplatnené. Chápeš? A drvivá väčšina žien má Instagram a fotí sa tam. Tak čo? Jak je to Už rozdiel? vidím vrtulník. Asi by ti mohlo už napadnout, co mám pro tebe připravenýho. No tak to by som nešiel asi vôbec. Ako možno išiel, ale... Tohle je Captain Morgan. Ty si fakt kretenerec. Nenapadlo tě, že mu to může být líto, to takhle říct? Zdravím, šéfe. Ahoj. To nechodí vůbec, chvála Bohu. Ahoj. Tak čau. Opatrně. Počkaj, vraví sa, že je panna a že chce mať vlastnú farmu, keď dospie a milión zvierat. Škoda, že vypadá na piču. Já vám gratuluji. Běžte se připravit na své pokoje. Čeká vás totiž poslední plnohodnotné rande s Lukasem. Vraví sa, že nejsem panic, ale taky to není pravda. Ty jsi kokot. Před velkolepým finálem. Proto do něho dejte 110% a držím vám palce. Kým mi to strebala hlava, tak to chvilku trvalo, ale mám to. Finále. Je to tady. Já jsem to věděla, ale... To věděl každý. Asi jo. Je to hustý, no. Já jsem říkala, že jsem mega ráda, že to je jedna z mých jako holek, že vím, že jakoby budu mít upřímnou radost jakoby za tu druhou, že kdyby tam byl někdo jakoby... Kam měla radost už jenom, když ti řekl ten tulip jo. Že jakoby, kdyby tam byl někdo, kdo mě třeba sral, jakoby, což už jako mě už tady nesral nikdo. Nie, že vraví sa, ale ona vraví. Počúvaj, a prečo by nemohla byť, má 20 rokov. Prečo by nemohla byť panna? Že môže byť, čo by nemohla. Radek, čo sa smeješ? Ja chápem, že vy v Prahe ste zvieratá jak kokot a že od 16 ich tam proste valíte. Ale niekto ešte je proste vychovaný v normálnej rodine a není proste uderený, že má v 25 ty kokos 15 chalanů za sebou, chápeš? Jak jsme se prostě jakoby pak už začali bavit, tak dobrý, ale furt máš nějaký sympatie větší k někomu, tak vím, že bych jako za toho člověka třeba neměla tak velkou radost, že mě jakoby porazil, víš, jakože jako kdyby tam prostě se seš tam ty, kdyby tam byla Kiki, kdyby tam byla Terka. Takhle jakoby ty od vás tří, jakoby vím, že budu mít tak jako radost. Tulipán od repera. A právě teď se nacházím v centru Prahy, v luxusní restaurace Kampa Park a čekám na svou Kláru. Proč jsem tady? Protože 99% úspěšnosti na každém dateu právě tady. Ďakujem ti veľmi Těším se pekne. moc.
Je to další část, který můžu využít, takže to se tady cení. Doufám, že dobře, že si popovídáme, zjistíme ještě něco víc o sobě, řekneme si, jaký zase máme zase pocit a tak. Klárko. Ahoj. Těšil jsem se na tebe. No to já ahoj. doufám. Tak co jsi tady zase připravil? Posaď se. Dobrá, moc děkuji. Máme tady výhled na naši krásnou Prahu. Aktualizace softwaru. Ok. Čech, Já jsem... máte někdo iOS, iOS 26,3? Mám to i... Chod do piče. 26,3? Mám dám neskôr, jebem na to. Vydrž. Nebudu dnesky asi zajtra. Alebo kedy. To by bolo cool. Přemýšlel nad tím, že si sednu vedle tebe. Jdeš vedle mě. Musím vedle tebe. Ale máš máš. Blablabla. Máme hezký Nára, počasí. ďakujem. Máme sluníčko, že? Vytáh se, počasíčko, hezký. Tohle nás zahřívá. Máš chuť na vínečko? Dá by se tady se mnou vínečko? Malinký. Takhle málo. Tak co, jaký to bylo dneska ráno s maminkou? To bylo hezký. Jo? Jsem to nečekala, jsem tam zase bulela jak malá. Dívej se, to Karlov most, ale Ne, paradička. pravda. že? Káva. Počúvaj, myslíš, že som na tom moste nebol? A vieš čo, akože je halus? Že si v Českej republike a nikto tam nevedel česky, ani slovensky a 40% z tých ľudí tam ako žebralo. Takže ako moc by som sa nechválil Karlovým mostom. To znie možno pekne ako na fotke. Ale tak, Když se ti něco dotkne. no tak já jsem jako, byla jsem šťastná, takže Pítiny. to bylo jako... To byly slzy slzy štěstí. štěstí, ano. Takže jsem byla šťastná, no ale co ty? Já bych byla hrozně nervózní být v tvé roli. No, ani Čo se... čakáš v Prahe je zajímavá. V Bratislave potkáš možná Rumuny. Počúvaj. V Prahe už ako normálne môžem rusky rozprávať. A viac sa to rozumiem jak česky. Jsem tolik času netrávil s maminkou mý bývalý, takže v pořádku, jako... Ano, moc děkujem. Děkujeme. Natálka poslala 5 eur. Ahoj Restíku, bude mi skoro 17. Studuji jako armádní pilotka. Včera rozdávali nové učebnice a já je nechala ve škole a druhý den mi je ujebali. Pošli mi please 3 euro, ať se nastěhuju do svého bytu, bo mě serou rodiče. Čepeš? Nebo aspoň litr na nové učebnice. Díky, šéfe. Takže premiéra. Pojďme se plácnout, jak G. Díky. Ček 3.3. má byť červený, obrovský spln. A najviac jasný má byť okolo 3:30 ráno. Takže všetci budík za 3 dní 3:30 ráno. Tvoje premiéra s maminkama. A bylo to příjemné, maminka tvoje vidět, že je bojovnice. A to se mi líbilo na ní. A byla velmi příjemná, velmi hodná. A je vidět, že jsi prostě... 3:30, jak to ináč vyšlo, že? To tak vyrátali. Alebo, a nie som si istý, ale možno to je, že 3:33 až. Že má byť najjasnejší. Buď 3:30 alebo 3:33. Jo, Hvězdička prostě. to je dobře. A tím, že máte ten dobrý vztah, tak je to pěkný. Jak ty máš s mamkou, tak já mám se svou mamkou. Že říkám ví všechno o mě. Nestydím si jí říct věci, ona mě rozumí strašně moc, moje máma. Takže pro mě bude důležitý, aby moje máma byla spokojená spíš, no. Taťka to už, on střebává cokoliv. Ten zvládne všechno Ten od zvládne tebe. všechno už, ale mám... Dík, Falken. Ale myslím si, že by si jí líbila. Já se těším, doufám, že to bude něco vevnitř, už teda, ať to není venku, protože zatím jsem měla jenom venku. Takže těším se. A právě teď se stále nacházím v centru. Ty Adisy roboty nosíš jen tak, nejedno na běhání? Oni sú veľmi podobné, to sú také papučky, vieš, mekučké, takže idem v tom aj behať, ale keď nejdem, mám ich na sebe, našuhneš na nohu a mám ich na sebe hockedy. Prahy, v restauraci Café de Paris, kde 99% úspěšnosti na všech dejtů je vy
to můžete vyzkoušet. My jsme zatím neměli moc možnost to probrat, takže by mě třeba zajímalo, jako, jak on to má třeba se vztahama a tak dále, protože to jsme vůbec fakt jako neřešili ještě. Taky by mě asi hodně zajímal ten jeho život skrz tu hudbu. To je taky taková velká neznámá podle mě ještě, takže to se budu ptát asi. Ahoj. Ahoj. Čau, Kači. Ahoj. Tak, Tak, doufám, že máš hladík mám hlad. Velký hlad. a že se těšíš na náš poslední dejtík. Těším se. Jsem připravená. Aujourd'hui, on mange dans un restaurant français. C'est bon pour toi? C'est super. C'est super? Oh là là. Allez, viens. Co jsi dělala, když byla teď sama? No tak čekala jsem, přemýšlela jsem nad tím, kam vůbec půjdem. Já jsem v tomhle podniku nikdy nebyla, jsem byl? Už někdy? Já už jsem byl párkrát. Oni tady dělají tu entrecôte. Víš, co je entrecôte? Ne. To je maso. Aha. Kdyby na tenisky, nebudu se vám loubit. S hranolkama a s lanížovou. Lanížová omáčka. Jo. Mám ráda lanížovou. Počkej, teda nevím, či laníž uprostřed a můžeme si slímák, šerovat. alebo Okay. ta huba. Takže to si dáme. To se dám. To si dáme. A pitičku by se zdala, co? Jo. Dala bych si víno. Vínko? Bílý, červený? Bílý. Jo, bílý. Bílý. Červený ke stejku a bílý normálně. No, máme steak na cestě, takže... Tak možná červený? Červený, Jo, jo? ty dám červený. Že jsem se chtěla zeptat, jako, co jsi říkal na mamku vlastně. Proto jsme se jako taky nebavili, že jo? Musím uznat, že maminka strašně dobrá energie. Že jo? Usmává, usmívat, prostě úsměv. A líbí se mi to, že máte takový taky vztah k té rodině, že jste i takový. Já zas jakoby nejsem takový, že komedian, nebo toto víš, že jak jsem říkal, že prostě jako mám rád zábavu, mám rád, že já si prdel, toto. No. No, tak to bylo spíš jako myšleno, no. Jo. Retardovaná Nebo dubnická protože já jsem to krysa. pochopil tak, že potřebujete komedianta doma. Jako, Ne, pane bože, to vůbec ne. Spíš jako, já jsem třeba měla předchozí jako Právě jsem zjistil, že mám s hlavu klukem, po který nožku on byl hrozně na vyspělý. pravé nohe. Ale jako člověk se s ním nezasmál. Byl to prostě takový suchár, víš, jakože už jsem si pak připadala, jako kdybych byla v manželství po 20 letech. Víš, jakože vůbec jsme se spolu kolik mu nesmáli. bylo? On byl ještě mladší než já. O rok. Velko, díky. Pojď se přepít. Ať se splní naše touhy. Hezky jste řekl. Yes. Tak to už je jiný vibe. Jsem chtěla říct konečně něco jiného než vodka. Je to Konečně tak? něco jiného než Je to vodka. tak? Já se s vodkou teď nějakou dobou nechci potkat. Jo. Bylo to divoký. Trošičku. No a ty jsi mi vzal jednu mým otázečku. Jo. Jsem tě rozhodil. Jo. A že to, jestli když seš jako fakt opilej, tak jestli na co umíš kontrolovat, anebo jestli máš v sobě nějakou agresi. Ne, dobrý, já mám naštěstí... Po tom KCD jsem si musel dát od tebe týden pauzu, abych to vydýchal. Ale dnes zas pískačka Míšo Díkes, jak jako vydýchal. Kingdom bol good ending, ako o čo ide. Víš, jak je zakrát si vyjebaný. Však to bol totálně čistý prostě rest cez hru, chápeš? To bylo úplně, že clean. Takovou osobnost, která... No já se musím hlídat. No, že bych nejradši právě byl... Třeba mlátil se, že jo? To ne. To mám za sebou, tohle. Když jsme byli mladí, ty co to Jo, dělají... jdu na ten tvůj spln k tobě na zahradu, ale jenom si staršího kochat. věku, to je Může úplná být? blbost. Hybli? No, Ne. máme date aspoň poslední den. No jo, hlavně. ty boho, já se to dočkala, já jsem neměla s tebou, že jo, sama. Nebyli jsme, No. jenom jsme měli procházku jenom, že jo, a je to takový, že tohle je víc takový sexy trošku, Jo, je to trošku, sexy. je to sexy. Červený gaučík, řekl jsem si, že potřebujeme něco French pro nás, prostě. My budeme mít French vibe. My budeme mít French vibe. A když si budeme chtít říkat nějaké věci, Mimo, Mimo, aby tak to my nikdo můžeme nepochopil, tak my můžeme francouzsky. Jako já ti budu francouzsky. rozumět, ale málo kdy ti odpovím. no, ale aspoň mě rozumíš, to znamená, Jo. že můžu říct nějaké... Ty jsi mi rozbral 35 Jo. rokov? A nikdo to A nepochopí. nikdo nebude vědět. Většinu. To je dobrá věc. Řekni mi, jak jsi prožila ten týden, jak jsi to cítila. Hele, nakonec to bylo lepší, než jsem čekala. Když jsem přijela, tak jsem byla hodně nervózní z toho, protože asi zároveň z toho jsem se bála, že tady budu dělat za sebe něco, co nejsem. Víš, protože na ty kamery Vieš, že trošku najlepšie? jiný a tak. Jasné. Že sa blíži 10. hodina a asi mi cinkne telefon. Ale myslím si, že ne. S touto Myslím si, že pauzou byla som tak fakt nějak nerátal. vždycky sama sebou.
A jako co mě mega překvapilo, byly ty holky. Víš, jakože já jsem se měla a věděla jsem, že s nějakýma holkama to sedne, s nějakýma to nepůjde, ale... To nemůžete každá, že jo, No jasně, to bylo nejde, jasný. jo. To je trošku o té hře, jde, že? No jasně, no. Ty tak naše drby a ty naše všechno. drby, přesně, no. Takže to tam jako bylo, ale zároveň si myslím, že jsme se tady jako hezky sedli s holkama. Důležitá otázka, Myší co mám na papína. tebe. Už jsem Jsi si na to zapomněl, nebo? vzpomněl. No, Jo? už 3krát jsem ti to chtěl říct, 3krát jsem zapomněl. OK. Ráda škrapkáš? Jo. Ale nechávám se taky ráda škrapkat. To je v pořádku, mělo by to být... Dono, Maťov fanúšik s Y. Dobrý podvečerný večernícky večer prajem divočáci. To bolo pekný pozdrav. Co za Ďakujem. něco. Ale kdybych ti řekl škrápkej. Tak tě bys mi poškrapkám. škrapkal. Jo. Ty mají Tak asi kúzelný večer. záleží, jakože Maťov když bychom leželi v posteli, tak jo, ale kdyby to bylo někde úplně jako Tak venku, tady, random. ne. A já ale- teď. Ukáž? Jo, tak jo, jako já to mám ráda i u sebe. Teď už se nechci teda nevypadat tak jako hezky, ale ráda se škrapkám taky. OK. Pojďme se Tak si štěpujeme. Cink, cink. Cink. Santy. A jsou ty? Ale dobrý je. Je dobrý. A po 3 tady. Po 3 se budeme tady vykousávat. Klidně po jednom. To je lákavé. No stejně si to budu muset nějak vyzkoušet, protože máme prostě poslední date, poslední den. Hodně mě baví ta psychologie, jaký člověk v hlavě, víš, jak to má, tak. Baví mě, nebo sleduju těch dvou kera musíš si vybrat. do sebe, Ty tak pičo, to celkově, fakt víš, to je akože- strašně důležitá věc, protože budem stárnem. Dívaj sa. No jasně. 21:53. Mama. Mama mom. Telefon ma nepozná už, bohužiaľ. 5 minút. Potřeba furt vypadat dobře. Prostě. Z tých dvoch. A ten, kdo nechce, tak to je jeho věc, ale pokud... A teraz počúvaj, čo poviem. Z tých dvoch, tá bruneta. Ty kokos! Kdo by bol povedal, že? No, ve 40, v 50 bude mít struggles, víš co, všim jak se zdravím, nebo i třeba, že už na žádným dateu se nedostane, No jasně, no. tak to Čubu pochopí Blanco z pozdě, no. ALL, ďakujem. Já jsem měl takovýho táčku, který mi to jako nastavil odmala. S ním to chodí takhle. OK. Ne takhle, ale Ale takhle. takhle prostě. Takže pro moje budoucí děti super dědu. Takže když mi budou sedat, tak je pošlu Tak je potom dědovi. na převýchovu. A děda ten je srovná, že víš, že to ani já nebudu muset dělat. Se vrátí a budu v pozoru. Že nebudu muset je takhle na zádku popásat a to řeknu, no ne. Jedem děda. k dědovi a budu mít schýzy, že už Přesně. hned začnu. A budou hodný. Bez umýt zuby, ne, volám dědu. No, ještě mě zajímalo s tím boxem, já jako nebo zastihla jsem předtím, že jsi měl nějaký zápas. Já jsem se mlátil celý život. Od mala. Proto jsem řekl, že to mám za sebou. Vyhodili mě 3krát ze školy kvůli férovkám. Měl jsem spoustu problémů v životě kvůli tomu, tak proto se nervu právě už. Až na ty zápasy, no, kde vlastně mi to přineslo Vítězství. já, no, vítězství a takový pocit radosti, že to obětování, víš, všechno ty věci, ty momenty sami a tak si vrátili. Takže vlastně máš tu výhru, ale potom vlastně stejně tu výhru oslavuješ sám. Víš, že každý říká, že po výhře Čo tam vy ohovárate vy krysy, ne? Ani nechceš. Jo, určitě věci, co jsou jednoduché, jsou takový, víš, že se z toho člověk nemůže ani radovat. A když je něco, co si jako člověk vydřel, nebo jako obětoval něco, tak to má takový jiný grády. Tulipán. Tabáčik najskôr sa najem. Ça y est, on le sait ça. Hein? On le sait ça. Je sais. Je le sais. Čo je to Je i-fil continue en français? s Y-mi? Čo to je skratka? Nous pouvons Continuer continuer. en français? Oui. C'est bon pour toi? Je vais parler doucement. Oui. D'accord? Tu me dis si tu comprends pas quelque chose. 16, 17, je suis parti de la maison et... Ouais, Či j'ai- plánujem na leto IRL content z koupališťa a teď? Čauko, ty můj negríček, smiley. Gane, díky, za to jsme zazvali zap. J'ai mené ma vie un peu tout seul parce que mon père il a jamais été là. No, už jsem se ztratila. A
Počkej, říkala, že... Sváně jsem to chtěl zkusit, jestli Jo. to zvládnem takhle. Ale jo, jakože já jsem tomu chvilku rozuměla a pak jsem se ztratila. Okay. Protože ono, když mluvíš pomalejc, tak já rozumím. A když to vidím napsaný, tak rozumím úplně všechno. Ale když mluvíš hodně rychle a máš tam ten přízvuk, tak se ztratím. L'accent de Marseille, l'accent du sud. A teď už nevím. No, myslím furt na to jídlo. Už nám ho přinesou, víš? Nebo Niko, asi začnu Kovi, papat ďakujem. z tebe teda. Tak zač. Tak možná začnu. Ty kokos. Máš předkrýt. Potřeboval jsem zjistit, jestli se umíme líbat. Musím říct, že jo. Musím říct, že jo. Mám pro nás ještě v plánu jednu procházečku. Fajn. Chtěla bys se na procházku? Jo, počíš mi tvoje boty? Já ti unesu na záda. Ne, pohodě, to zvládnu. Mám cestu udělanou pro nás, měla by být pro tebe safe. Tak to je dobrý. Budu tě držet a budu dávat pozor. Hele, tak se pojďme procházet. Mám Dobrá. pěkné místo pro nás. Klaro, Jdeme. pojďme. Pojďme. Merci. Já už mám mega hlad. Dobrou chuť. A co si dáváš do té omáčky? Hranolky nebo to maso? To je Nie, to ale dobré, to je jedlo, či? jenom maso. OK. Moc dobrý. Ale tohleto, to je život. To je popiči. Čo to je? To je tá Tá lanížová, lanížová, tá to je. omáčka Ty vole. nejaká? Na Malte Tak sme to to je mali mega so dobrá. svízom. Jak je to ten hríb teda? Neviem, jak sa to povie po slovensky. Laníž. Jak to bude laníž po slovensky? A na tej pici to bolo, na tom chrumkavom ceste, bola z toho omáčka a ešte také lupienky na tom. A ja čo nejem huby, hluzovka, to je ono. Ja čo nejem huby, tak hento chutilo fakt akože... To bola asi najlepšia ináč pizza, čo som mal, že vôbec. Úplne, že najlepšia. A tam nebolo ani meso, nič, to bolo len syr, tá huba, nejaké korenie ešte spravené. Ty vole, ty musíš mít faninky. Hodně, co? No, něco tam je. Co tam je? Něco tam je, ale jsem velmi profesionální v tomhle. Jo? Jo. Já myslím si, že i moje faninky to vědí, jaký jsem už. Aha. Mají mě prostudovaný. Jo. Tak musí, veď? Dovolenku plánuješ? Tak umíš představit, že bys Plánujem, chtěl ale se či svojí pôjdem, faninkou? to je V vec životě. druhá. No, právě. Nejradši s někým, co mě kdo mě nezná. Kdyby jsme se prohodili, tak co ty bys uvařil? Spíš nějaké maso, podle toho, jaké budeš mít chutě, anebo spíš Či je nějaké prešlo 5 minút už? italské Či je prešlo? A tam už bych si do toho pustil. To jsou také prostě moje, víš co, je v tom všechno, v tom jídla, proteiny, sacharidy. Máš vlastně všechno, co tělo potřebuje, nějaké zelenina do toho klidně můžeme přidat, ale záleží podle nálady, podle můdu, no. Jak Já se moc maso nastavím. nepapám. Nebo jako, kdybys třeba mě dal smažák a fakt kvalitní steak, tak ti ten steak nesním. Dám si smažák. No však to je samozrejme. Kto by si vybral steak oproti syru? Jaký hulvat? Hop, to som nechcel surač. Pič, ja som to pretočil, čet. A neviem, či dopredu alebo dozadu. Tu. Proteiny, sacharidy. Máš vlastně všechno, co tělo potřebuje, nějaké zelenina do Jak toho to mám klidně zjesť? můžeme přidat, ale záleží podle nálady, podle můdu, no. Jak Já se moc maso nastavím. nepapám. Nebo jako, kdybys třeba mě dal smažák a fakt kvalitní steak, tak ti ten steak nesním. Dám si smažák. Co bys dělala, kdybys dneska vyhrála? To nemůžu říct na kamery. OK. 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 Jako, voníš pěkně, jsi pěkno, máš sex appeal. Bylo by to právě zajímavý v tomto oboru, si myslím. Myslím si, že v lásce by nám to trvalo ještě nějakou dobu. Tak to je jasný, že jo. Tak vezmi si, že reálního času Potřebuješ dlouhý. potřebuješ dlouho. Šetřím se už na nějakou prostě slečnu, kterou prostě si to bude zasloužit a můžu jí dát můj energii. No, co mám doříct, že jsem prostě ready na jakoukoliv dobrou slečnu, která mě potká. Že jsem vlastně udělal tu práci vlastně, takže si myslím, že to je clean a dobrý pro tebe. Jako. Hraje ti to do karet prostě. Pro mě? Jo, a i pro mě. Pro mě fyzicky, psychicky, pro tebe, že máš svého kluka. Víš, takovýho svého
a šetřil se pro tebe, kind of. Ale to si dozvíme, jestli vůbec pokračovat budeme, že jo? Dala by si se mnou ještě procházečku? Ráda. A to hezky střebáváme všechno. Okay. A teď spolu utíkáme Na procházku? a nezaplatíme. No to 100%. Chci ti vyzkoušet, jestli jsi schopná, jestli máš rychlý nohy, prosím. Rychlý ruce a rychlý nohy. Protože nevíš nikdy, co se může stát. Co se může stát? Tak jdem. Děkuji. Πάμε. A to by bylo hezký, kdyby se nám to tady povedlo spolu. Myslím, co si o tom myslíš? Si myslím, že když už si měl možnost někoho poznat, tak proč by se z toho nechopil? A přesně jak jsi říkal, že buď jo, nebo buď ne. Jako prostě to teďka, kdybych ti to měla říct na féra, tak ti neřeknu jako hej, pojď. Jako, že nechceš do něčeho skočit po hlavě. Právě. Doufám, že tě bavilo ten čas spolu. Určitě. A Tebe těším se. To je jasný. Však nemusím mluvit, oči mluví. Tak pocity jsou fajn. Zase jsme měli možnost se víc poznat, takže to bylo super. Bylo Jedna to hezký. líbačka. Chodili jsme po malé straně, kolem vody a tak. No a rande s Klárou bylo velmi, velmi příjemné. Cítil jsem se, jak kdyby mi bylo 15 let, když jsem si poprvé někde vykousal s holkou nějakou, takový ten první moment, kde seš úplně, takže jak jsi si mohl všimnout, moc dobrý. Pusinka proběhla, ale ne na pusu, no jako i ty, ale jako chápeš. Uvidíme, co bude dál, ale ona si hodně věří, že jsem ale, že to ještě nic neznamená. Takže uvidíme. Řekla jsem sama Lukasovi, ať se rozhodne tak, jak on chce a ať na sebe nedává zbytečně nátlak, co kdyby a takhle, ať rozhoduje srdíčkem, to je pro mě důležitý. I kdybych to neměla vyhrát, tak super zážitek. No tak co, jak se těšíš na večer? No, cítím se dobře jak s tebou, tak i s Klárou, takže to je v píči prostě. Co se můžeme poprat, viď? No, No, ty tak vole. já hodím nůž uprostřed a... Dělejte si, co chcete. Já miluji si procházet po Praze. A děláš to? Dělám to každý den, Každý jsem den? v životě od doby, co jsem tady. Děláš to Mám tady sám? nachozeno tak 1 000 000 kilometrů a musím říct, že hezčí město ani neznám. Chodíš sám? Sám vždycky. Vždycky? Vždycky si dávám hudbu a jedu si Žižkov až na hrad klidně, pěšky, pak zpátky. Jak jsi užila dejčík? Moc jsem se užila, děkuju, to jídlo bylo dobrý a myslím si, že jsme se hezky popovídali. A je hezkou pusinku padla. Aha. Rolo, že to ty vzadu? Další na rozloučení. No tak tak. Jo? Tam mi dál, že jsem ho viděl. Yes, sir. Yes, sir. Skvělý čas, děkuji ti za něj, Já bylo taky mi děkuju. strašně příjemně. Mě taky. A vidíme se na další show. Pokračování příště. Mějte se hezky. Pojďme, utíkáme spolu, jak jsem řekl. Už mi vadí, pojď. Tak Už jde. mi vadí. A konečně A to bylo to super. Měli jsme super jídlo, dali jsme si víno, pokecali jsme a bylo to fajn. Konečně jsem se taky dočkala nějakého pořádného rande, takže jo, já jsem se tam mega užila. Tak jasný, že po takovýhle večeře, po tom, co jsme se bavili, jak vlastně jsme byli uvolnění předtom, tak podívám se na to určitě jinak, než předtím. Předtím prostě jsem měl takový ještě, že jsem nevěděl, nemohl jsem se k ní tak přiblížit, nevěděl jsem, že víš, ani nejde o té kráse moc o ní. Že mi o ní fakt záleží na tom, že jaká je, jak je chytrá, zajímavá. Maminku měla příjemnou. Říkám si, že maminka má takovou energii, musí to mít ekáči. Myslím si, že určitě jsme si rozuměli hodně, ale jestli získala, těžko říct. Uvidíme. Teď už to je na něm. Tulipán od repera. Tak myslím si, že jsem sem přijela jako někdo, kdo si tohleto šel vyzkoušet úplně poprvé. Jsem si myslím do toho šla s tím, že prostě si tady nebudu nic hrát, budu se snažit být sama sebou a jako občas samozřejmě jsem možná řekla víc, než jsem měla, ale myslím si, že to k tomu taky patří, člověk není úplně dokonalý.
Já jsem se jako i sem přihlásila tak trošku joulou, že jsem úplně nečekala, že by... Jolo, to je pěsnička nějaká, nie jolo. Jsem a že budu na tomhle místě, ale postupem času jsem mezi holkama cítila opravdu malou konkurenci. Prostě nějaká atraktivita v holkách ve mně nic nevyvolala. Co se týče jako té atraktivity, tak tam asi nebylo, ale mohlo tam být přesně humor, bavili jsme se o kiky, nějaký sympatie s Maruškou. Maruška tady byla taky hrozně dlouho, my jsme furt mysleli, že vypadne, prostě my jsme ji tady nechtěli. Áno, rezident bude, len máme ešte tam čosi je. Jsem ráda, že jsem sem šla. Přijde mi, že jsem se hodně posunula i v tom, že vlastně tolik se nebojím projevovat, jako třeba dřív, nebo jako třeba na začátku. Si myslím, že to bylo jako přínosný i v tom, že jsem tady poznala super lidi. Kdybych to měla všechno dát dohromady, tak to je určitě strašně super zážitek. Myslím si, že tohle nikdy nezažiju. Uteklo to šíleně, mně přijde, že jsem tady třeba 2 týdny, ale vlastně ani vůbec, jako bylo to hustý a kdybych mohla, tak si to určitě zopakuju. Myslím si, že teď už je to stejně rozhodnutý, takže není jako potřeba se stresovat. Už prostě jsme ve finále. Finále! Jsem napjatá. Je to dlouhý a člověk jak čeká, tam to všechno v té hlavě nějak jako míchá. Jo, věřím tomu, že jsme se načili, že to jako mečlo. Kdyby to teďka se rozvíjelo dál, tak by z toho klidně mohlo něco být. Cítím se napjatá, hodně napjatá. Těším se, mísí se ve mně emoce a chci mít takhle na stole před sebou a pracovat s tím, co mi někdo do ručiček dá. Hentie dlhé čižmy až posledná vyzerajú dobre na piču. Však keď máš nohu jak krakonoš chrbát, tak to vypadá na piču. Takže lidi, byl to na začátek samozřejmě takový člověk. Máme před sebou poslední tulipánový obřad. Událost natolik vážná a důležitá, že i Jarda vytáhl oblek a je tu dnes s námi. Nezabúdajte, že jednu z najkrajších mu vyhodili na začiatku medzi sebou. Hej, no. Jak dopadne náš pořad? Tak to bola, jaké ináč pičoviny, tam boli všetky dané vedľa seba. A že ktorá si myslíte, že najkrajšia? Zhodli sa na jednej a vyhodili ju. Tak to čo je za pičovinu? Ináč sme pri tom. Ale ovlivní i všechny že si moc pekná, nepostupuješ. Zvířata se začnou chovat divně. Voda začne téct nahoru. A na semaforech se začne jezdit na červenou. Tohle rozhodnutí neudělá nikdo jiný nežli Lukas. A ten právě přichází. Ta nadrozmerná, ta už je fuč. Lukasi, ušli jsme spolu dlouho. Prečo sa na jednom oblečení, že čo má na sebe, nezapína ten spodný ony, iba ten stredný. Že i tvrdák jako ty může mít srdce ze zlata. Stejně tak, jako tvůj poslední tulipán potřebuje svého speciálního braňase, tak i ty potřebuješ svoji speciální dámu. Měl jsi možnost poznat několik dívek. Zůstaly tu už pouze 2. Ty 2, které jsou tvému srdci nejblíže. Viděli si jejich názory, postoje a rozhodnutí. Mohli si je v mém rezortu poznat nejlépe, jak to jen jde. Mimo jiné, v mém rezortu jde dělat spoustu skvělých věcí. Například sledování hvězd v mém soukromém planetáriu. A komu budou dnes hvězdy přát a kdo naopak můj rezort opustí pod mě? To se dozvíme na konci pořadu. Jmenuji se Ondřej Bláha a tohle je Tulipán od Repera. To bylo věřte, nevěřte, nie? Poslední tulipánový obřad bude probíhat trochu jinak. Dámy budou přistupovat zvlášť.
To a se je dozvíme tobě, na konci pořadu. které dáš svůj nejdůležitější. Byl ten a příběh poslední skutečný, nebo si ho vymysleli tulipán naši trenér. scenaristé? To se dozvíme na konci pořadu. Má to ale jeden háček. K dívkám přibyla jedna bombshell. Ta, s kterou máš láskyplný vztah. A dalekou historii. Proto je to pro tebe obrovská zkouška. Zda si některá ze slečen získala tvé srdce doopravdy. Prostě točíš? Však já tady dělám jen make-up. Rejste tvoj príbuzný vedľa toho moderátora? No. Môj ex. My už si pár let známe, máme spolu spoustu zážitků. Byly doby, kde vlastně nikdo mi nemiloval a ty si tam vždy byla pro mě. Byly momenty, kdy jsem pochyboval a ty si mi zase zvedl. Byly momenty, kdy jsem si cítil... Počkaj, to má byť akože ono, že nečekaný návrat bývalé lásky. A tam dajú toto. Chtěl sám a díky tobě jsem nebyl sám. Byly momenty, kdy jsem si bál, ale díky tobě jsem mohl mít v píči. Promiň, lásko. Děláš mi efekt. Ahoj. Lukasi, dej prostor svým emocím. Bylo to super se na tebe Takže koukat to dozvieme? celou tu cestu. Užil jsem si to. Miluju, jak voníš. Asi sa to dozvieme. Miluju tvůj popel, tvůj siluetu. Miluju, jak se na mě díváš právě teď. Od začátku, když jsme byli na pase už, když jsme si tam povídali, tím, že jsi mě už získala tou francouzštinou, tvýma očima a celkově tvojí postavě. Máme velkou connection spolu, oči nelžou, jak říká Tony, a myslím si, že jsem našel svou druhou půlku. Doufám, že jsi užila taky. Doufám, že jsi z toho vzala nebo naučila něco a ty to cokoliv poznala. I na jardu jsem s tebou zažil spoustu krásných chvíle. Čet, komu to dá? Soukromý. A jen mezi náma dvouma. Dokážu se s tebou uvolnit, spojit, přemýšlet, zamyslet a zapomenout. Byla jsi moje favoritka, proto seš tu dnes. Chci si i vzpomenout na naše procházečky v barku. On si myslí, že vyhrá? Kvôli čomu? Ja si myslím, že vyhrá tá druhá práve, že? Kvôli tomu, že sa s ním líbal? Počúvaj, to absolútne nič nerozhoduje. Chápeš to? Práve, že možno opak. Bylo to kouzelné, bylo to pěkné, mohli jsme vyměnit své názory. Byla jsi mi v poslechu, to se mi hodně zalíbilo. Vždy před tebou jsem si cítil sám sebou a nikdy se mi nesoudila za to, jaký jsem vyhulený. Od začátku, kdy vlastně jsme byli spolu na chodicím pásu, kde už si myslím, že ten connection začal tam. Vlastně, jak jsem řekl, oči mluvili víc než slova. Byl jsem rád, že jsem si rozhodnul si tě nechat a víc tě prozkoumat. Bombokla! You're Rastaman! You body beautiful woman. Marijan, I love you. Mohla se všimnout, že v každé hře... Že možná to nedozvieme. Možno to budu naťahovať s touto kokocinkou. Když si tam získala, co máš. Chtěl jsem tam být oporou pro tebe, abych ti ukázal, jak já funguji. Cením, že jsi šla i do té vody, který Ondra sám dovezl vlastníma rukama z Aljašky. Nikdy si na mě nebyla žárlivá, nikdy si mi nikdy vlastně neotravovala a vždy si mi dala chuť k jídlu. Všechny etapy byly zajímavé
A Tráva mu dala jsem vzdychu rád, k že jedlu. si do toho šla. Si dělala, co si měla. Nebylo to jednoduché. Cením hodně, že si do toho šla. A i všechny holky, co tady byly. Bohužel dnes pro tebe tulipán nemám. Ale na tajno se vždy můžeme potkat. Doufám, že všechno, co jsme si řekli, všechno, co vzájemně cítíme, je real. Ať jsou tady jakýkoliv kamery, lidi, srandičky. Náhodou, tak si neměl Vzpomínám si hlavy? na každou chvíli, kdy Wow. jsme byli spolu. Moc mě Kedy to si? bavilo. Dnešní večeře mi i Potom jsem potvrdila, jich preskočil. co jsem si o tobě myslel. Že Normálně jsi jsem preskočil prostě hlada správná rovno žena. v chaose jako kot. S maminkou jsem se rád seznámil. Maminka mě inspirovala, v jaký můžeš být ženě. Maminka je silná. Čepinko, bambinko, zdravím ťa z Malty, s Frajčou, ako som hovoril, ideme do toho akvária. Užije si akvárium. Potřebuju silnou ženu vedle sebe. Viděl jsem, bavilo mě poslouchat tvou mámu. Šlo z ní hodně lásky, a i který má k tobě. A určitě v životě si přeji mít takovou osobu vedle sebe, která má takový vztah s rodinou. Byl bych rád, Ale ty kdybych to ti nejseš. mohl dát tento poslední tulipan. A chtěl bych ti ukradnout největší pusinku, co jsem mohl. Takže, Pane Bože! ja som to, vidíte, vy ste na omyle. Vyhrala ona. Vy vôbec ne... Tomu ver. Nie, vy ste povedali, že vyhrá blond. Vyhrá blond. Jak říkáte, všechny slečny jsou příjemný, mají zajímavou energii. Táháme to k jednu, no, zatím. Jak se tady podíváme, takže to byla slečna Klárka. Naše vlastně srdcová královna, bychom mohli říkat. Víš, co myslím? Takovou normální, hezkou pusu. Wow. Teď se mi o ní ale bude zdát. Ty to zase mi manipuluješ sny. Máme ten drive, no. To je cute, tak kdyby nám bylo 15. Jo, to je. No. Ale to je kvůli ním. Dobrý máte romantic příběh. Budu ti držet palce. Jsi skvělá žena. Skvělá. A věřím, že si najdeš toho pravého. Hodně štěstí do budoucnosti. Děkuji. Děkuji. Ať se ti daří. Děkuji. A třeba se někdy ještě uvidíme. Třeba. Děkuji ti. Kateřino, Lukasovo rozhodnutí si už slyšela. Co s tím uděláš? Teď je tvůj prostor, Boky, děkujem. aby si nám i divákům řekla svá poslední slova. Tak škoda, že to není Klárka, protože bych jí chtěla určitě pogratulovat. Myslím si, že si to zaslouží a že když už mě někdo převálcoval, takže to byla ona, jsem za to ráda. A tobě děkuji, že jsem tě mohla poznat. Bylo super vidět tě i v jiném světle, než jak vystupuješ jako veřejně známá osobnost. Choval ses k nám, podle mě můžu mluvit za všechny, jako gentleman a toho si moc vážím. A taky bych chtěla poděkovat určitě celému štábu, který se vlastně podílel na tom projektu. Bylo to strašně super, hrozně jsem si to užila a myslím si, že taky můžu mluvit za všechny, že jste se k nám chovali jak princeznám, i když jsme si to občas nezasloužili. A moc krát děkuju, bylo to skvělý. I my děkujeme tobě, Kateřino. Můj rezort si rozjasnila svou energií, svým úsměvem a i láskou k Lukasovi. Teď ale nadešel tvůj čas, aby si opustila můj rezort. Předtím tě hloubím. Strašně ti to sluší. Děkuji. Tak bych. Ahoj. Ahoj. Tak bylo to buď a nebo, ale byla bych určitě ráda, kdybych to vyhrála, jakože on fakt mi seděl jako ve spoustě věcech, ale říkám, byl jsem furt hrozně na začátku na to, abych třeba z toho byla nějaká špatná nebo tak. Myslím si, že pořád je to fakt strašně moc tak najradšej, že vypadla na začátku.
Krysa. A říkám, no, tím, že tam prostě byl někdo, ke komu jsem si tady utvořila trošičku přátelství, tak jsem měla i radost. Ale tak nebudu lhát samozřejmě, že jako jsem chtěla, abych to byla já, ale i tak, nejsem zklamaná z toho. Chtěla bych určitě pozdravit všechny holky. Moc se nám tady chyběly a jsem ráda, že jsem vás mohla poznat. Myslím si, že nikdo z nás nečekal, že si tady najdeme k sobě takovou hezkou cestu, nebo hezký pouto. A určitě bych chtěla pogratulovat tobě, Kláry, jestli už tě neuvidím dneska, protože myslím si, že obě jsme věděli, že to bylo ono. Takže doufám, že vám to vyjde a že to nějak spolu zvládnete. Lukasi, Kláro, gratuluji vám. Vypadáte spolu náramně. Náramně. Kláro, ano. Jaké jsou vaše pocity? Moje pocity by se daly momentálně krájet, ale jsem za to hrozně ráda. Určitě všem moc děkuju za tuhletu možnost a hlavně za Lukase, že mi otevřel kousek sebe a jsi tady se mnou a to jsem Či by som sa nechal od nej ošťať? Vyhrali jsme tuto soutěž spolu. Jsem velmi šťastný, že na mém pozemku mohla vzniknout další láska. Když zabádám ve své paměti, vzpomenu si, že zde se nevytvořil jeden pár. Například Romeo a Julie, Lady a Trump, Bonnie and Clyde a samozřejmě taky i Adam a Eva. Teď tu máme ale i Lukase a Klárku. Pojďme si na to připít. Přátelé, není to jen tak obyčejné víno. Možná vás to už napadlo, ale připravil jsem ho svýma vlastníma rukama. Omlouvám se. to píčovina. Vlastně nohama. Šlapal jsem po něm celé dny. Samozřejmě, nebojte se, vše je hygienicky správně. O to se totiž postaral Jarda. Děkujeme. Děkujeme, hoši. Na nás všech tady. Na lásku. Na zdraví. Přeji si, Na zdraví. aby vaše láska vzkvétala aspoň z poloviny tak, jako v álejích mé tulipány. Teď ale máte 4 minuty a 20 vteřin na to, abyste opustili můj rezort a vydali se za společným budováním vaší lásky. Jarde, prosím, odveď mé hosty. Pojď. Byla to velmi, velmi zajímavá cesta. Mlč. Ano. Mlč. Doufám, že ta cesta bude nadále zajímavá a plno dobrodružství a že budeš stále po mém boku. Je dosti možné, že jejich první výlet bude do nemocnice. Trošku jsem to s těmi hygienickými pravidly pokazil. Teraz tu máš príhovor před 20-ročný. Kdy jsem lisoval dané víno, Už iba tu čas vám budú oni a potom to vypnelo od Maldive. na nohách. Jak ses mi ptala, jaký mám auto, nechal jsem si to pro tebe. Jakub, je 15 já to ďakujem. Mám tady svého novýho modela. Ten je krásný. Dobre, Ende. Teraz tu má tento príhovor a nemusíme počuť všetko v našich životoch, by som povedal. Takže to bol konec.